Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu označenou, ale pozor, máme zde opět nové písmeno a vedle symbol kruhu, který je nevymalovaný, takže prázdný kruh. No ale co je to za písmeno? Jednoduché řešení, musíme to zjistit. Zjistíme to pomocí stránky z materiálu poznáváme abecedu. Tohle už jsme něco podobného dělali, takže já jenom připomenu, jak se to dělá potřebujete dvě pastelky. Já si vyberu třeba fialovou a fialovou pastelkou budu v tomto obrázku vymalovávat pouze políčka označená tím nevybarveným měsíčkem. Potom si vyberu jinou, jakoukoliv pastelku, vy si vyberte také, jakou chcete. A v druhém obrázku, tady, Budete vymalovávat tou druhou pastelkou, zase pouze políčka označená tím vymalovaným plným měsíčkem. Rozumíte? Skvělé. Takže přerušte video, v klidu vymalujte, nepřetahujte a až to budete mít hotové, znovu video pusté a porovnáme řešení a budeme pokračovat. Ano, dejte se do práce, držím vám palce. Děkuji. Jdeme kontrolovat. Takže první obrázek. Políčka označená tím prázdným nevybarveným měsíčkem. A co mi to tady vzniklo? Loď. Lodička. Mhm. A tady by se mě mělo objevit to hledané písmeno. Takže když je tady loď, tak tohle je ano, podle počátečního písmena to poznáme L. Fajn, takže já už vím, jak přečtu tady označení té stránky L, prázdný kruh. Tak toto je L. A pojďme ještě hledat další slova, která začínají na L. Tak prosím, už víte? No, to bylo lehké, no jo, to bylo, no jo. Takže odkryjí list, listí, listy. Ano, takhle to mělo být. Tak, to máme další, Nalo. Tak, další obrázek. Haha, ha, ha. už je těžší, co? Aha, hm. není to zas tak těžké. Jo, takže to odkryj. je to letadlo. Takže listí, letadlo. Co dalšího začíná, Nalo? Nal. Mm. Tam slyším někdo, že je to provaz. No, ono to je, ale jak se takovému dlouhému pevnému provazu říká? Aby to bylo nal. Ano. Hm? Lano. Takže máme další slova začínající na L. Takže to je všechno. A ještě bychom si mohli L sestavit, takže roto abeceda, no to bude jednoduché tak jeden dílek, ten pásek čtyři dírky druhý, kolik, čtyři, pět, šest sedm dírek, matička šroubeček a takhle to spojíte a máte L pokud nemáte stavebnici roto abeceda, postavte L z jakékoliv stavebnice, nebo klidně vymodelujte tak fajn, představili jsme si nové písmeno « Toto to, » est « l ».